od samotného začátku, kdy vlastně Perfecto vůbec bylo přelezený, tak Adam měl k této cestě velký respekt. Rozhodně věděl, že se na tuhle cestu musí jako fakt výborně připravit a i tak tam možná bude nějaký otazník. Tahle cesta není cestou, která by mu seděla, a moc dobře věděl, že ho bude stát dost úsilí, aby o ní mohl nějakým způsobem zabojovat. Brali jenom, že ona jako důležitý závody, nebo akce. Já nebral jako na všední den. Jsem perfektně do posledního kolena pod kraxem a pak tak blbě, že už to ani tak nejde. Takový krpy. A podle mě tě rozhodila ta nová sekvence trošku. Já jsem byl hodně silný, že jsem jako, no, asi ani nepotřeboval. No. Já jsem si dokázal sklepnout v tom spoděláčku pěkně. Já jsem doufal, že ještě zvednu tu nohu, abych se tam ještě posadil na tu levou a poupravil. To be honest, I'm getting really impatient. I've been here for almost a month. I've been given a few days of decent conditions. I would never think I would be fighting with the conditions so badly. Maybe November is not really the best month to be here. I mean, with the conditions, I've been pretty unlucky. Yeah.
Super. Mrtka pojebaná! A to není na to, že bych na to neměl, já jsem to tak minul, že už to jako hůř nejde. To tady bych vlastně krásně. No a byl jsem slabší prostě. No tak jasně, ale vlastně to krásně. Jsem byl tak v pohodě, že jsem to jako aj mířil prostě, že kdyby mě nesmekla, tak to držím už rovnou jako perfektně a okamžitě jdu dál, bez jakékoliv únavy. Zítra přijde další den a je téměř už vlastně poslední, kdy je šance zabojovat vlastně o přelez.
máš dvě metody, jako jak to dělat, že buď se prostě jdeš takhle, což je hrozně jako nejistý, o co jsem se pokoušel, nebo se tam pochytneš, abys toto, jenom že na toto jsem neměl absolutně nárok prostě. Nic. Držel jsem to perfektně, už to líp nešlo, dal jsem nohu a říkal jsem si, no, přímo asi spadnu doprava. Ale jako nějaká šance to napřímo možná udělat byla, no. Hele, pak jsem šel doprava, ale jako by jsem tam skočil a v tom mě vypadly nohy, no. To jsem trošku nečekal. Prostě si na to už nevykašlu.